Takže ahoj lidi, zdraví vás zase Kovy u 13. dílu našeho úžasného singleplayerového dobrodružství. Já jsem si rád, že jste si... Ne, já si nejsem rád, já jsem rád, že jste si tohle video zapli a že se na ně teď koukáte. Mám na srdci hodně věcí, které bych vám chtěl říct. Jak vidíte, už jsem si udělal portál, no a mám u sebe i diamantový meč a 9 diamantů a to vám teď chci vysvětlit jako první. Já jsem umřel. Poprvé vůbec v téhle sérii se mě podařilo umřít a to kvůli tomu, že vlastně já jsem točil 13. díl, teď ho točím po druhý. Točil jsem ho poprvé, když jsem měl Minecraft verzi 1.3, kterou jsem si stáhl. A tak jsem si ji stáhl, že jo, říkal jsem prima, tak budu upgradenu ty let's play a začnu to točit v 1.3. No, takže 1.3, začal jsem s let's play, vysvětloval jsem ty vylepšení, proč se mě úplně 1.3 nezamlouvá. No a potom jsem si postavil netherportál, skočil jsem do netherů, kde jsem se objevil na nemoc šťastně vygenerovaném teda portálu, to je pravda. Ale to nebylo tak hrozný, horší bylo, že když jsem se vrátil z nedru zpátky, objevil jsem se ve vzduchoprázdnu, spadnul jsem dolů a zabilo mě to a sebralo mě to. Já jsem si naštěstí před tou plánovanou výpravou do nedru uklidil plno surovin, jo, ale zabilo mě to, takže mě to sebralo všechny levely, já jsem musel chodit teďka hodně dlouho, tady různě po okolí zabíjet potvory, s plným inventem jsem tam běhal, takže velmi riskantní, že bych umřel, tak, takže prostě tak to je, takže jsem si udělal nějaký další levely, mám jich 17, jak vidíte teďka, a v minulém dílu jsem si taky udělal enchanting table, ovšem to už bylo v té 1.3, kde je maximálka 30, takže těch knihoven jsem nedělal tolik. A hlavně jsem ty knihovny dělal ještě s pomocí kůží. No prostě 1.3 nesklamala, nebo respektive zklamala strašně moc mě. To už jsem taky minule říkal, ale zopakuju to znova, jakoby 1.3 je vlastně, kdybyste měli nějaký lék, který by měl třeba, já nevím, vám pomoct v něčem, ale většina léků právě má vedlejší účinky, třeba jste potom ospalí nebo tak. A já tím chci říct, že Minecraft 1.3 sice ano, pouštní vesnice, obchodování s vesničanama, který dávají teda příšerné nabídky, ale jde to. Nový half bloky, nový schody, v multiplayeru plno vylepšení, ano, to jsou ty správné efekty, ale pak jsou tu vedlejší efekty, například ještě větší rozšíření světelných bugů, já se tak těšil, jak zmizej, žádný takový světelný bugy byly furt. Další věc prostě, jakoby pomalejší načítání světa na Minecraftu, Minecraft se ještě víc zasekal oproti minulým verzím, další věc prostě, zase ty potíže okolo přístupu vlastně na servery, to je taky samozřejmě registrovaný, ale největším problémem je to, že Minecraft se v 1.3 celý zasekal, takže to je důvod, proč teď ještě pár aspoň dílů, kdy budu v nedru a podobně, budu chtít hrát v 1.2.5 a 1.3 si stáhnu až třeba za 3 díly nebo za 4, a jelikož i vlastně náš Multicraft je vlastně na serveru, který ještě má 1.2.5 a ještě pár dní mít bude, tak proto budu pár ještě takhle dílů natáčet v 1.2.5. Tak to, abyste se nedivili, proč například jsem umřel a podobně. Takže jakoby 1.3 mě nechci říct zase zklamala, ale nepotěšila mě. Určitě mě nepotěšila, čekal jsem od toho trochu víc a hlavně jsem se těšil na zlepšení tolikrát omejvaných světelných bugů, který jsou prostě děsivý, strašný a příšerný a mě fakt lezou krkem a myslím, že nejsem sám a hlavně mě leze krkem to, že vývojáři z Mojang to nejen neopravili, ale ještě vlastně ty světelné bugy přibyly, takže hold, to je prostě problém. Tak, bylo plno knížek, no nevadí, takže v tomto dílu, co bych chtěl dělat v tomto dílu, já teď nevím, proč jsem se začal dělat knížky, já se určitě chci vypravit do nedru, protože díky bohu už mě funguje, takže si tady vyházím nějaké věci z inventu, udělám si nějaký torče, takže i styky a podobně. Tak samozřejmě, co jiného než výprava zasvětlit ty, který bych chtěl teďka jakoby buď v offscreenu nebo v tomto dílu ještě zakomponovat tady do všech domů a prostě všude, takže bych chtěl nakopat hodně světlitů. Máme, asi se nám stmívá, jo, začne se nám stmívat za chvilku. Takže to jsou prostě věci, které bych chtěl udělat v tomhle dílu a prostě ten minulý se úplně nepovedl, no, to uznávám. Teď nevím, proč jsem šel sem, jo, šel jsem sem s kosou, takže šup, kosa zpátky, nebo ono se to jmenuje jakoby motika. Jinak 1.3, plno nových vylepšení, plno nových dobrých věcí, ale jak jsem říkal, i plno špatných nových věcí, které jsou velmi, velmi vlastně takový až na škodu a já bych nerad, aby vývojáři Minecraft nakonec nějak zmrvili ještě, takže radši než vypustí už nějakou verzi, tak ať si to pro boha nějak pořádně rozmyslej. Někde mě tady chrochtá zombík, nevím kde, to je jedno asi. Tak, šupky do nedru. Jo, já myslím, že mám všechno, nevím, proč jsem si sebou bral ty knížky, ale to nevadí. Tak, teď musím dávat pozor. Nether portál jsem mi udělal na takovým, jo, přesně tady vidíte, nepříjemným útesu. Takže já to tady nějak vybuduju, abych potom, kdybych náhodou na to zapomněl, tak abych nespadl tady do toho krásného lávového pole. A jen doufám, že teď od někud nevyletí gast a nezačne mě tady otravovat, protože to bych byl velmi, velmi nerád. To tady takhle. Omlouvám se, to dělám hlídou, ona není úplně hezká, ale no, to je jedno. Tak, šup. Musím to udělat jenom takhle samozřejmě provizorně. Tady už teda nevím, proč to dělám, ale to je jedno. Tak a vlastně tu stěnu já bych tady ještě víc zvýšil. Tak, shiftík, nebudu nic riskovat, i když vím, že bych třeba ani nemusel spadnout, ale přeci jenom víte co, jistota je jistota. Tak, mám plno nových informací, nevím, proč jsem je zatím nezačal vykládat tady, to je do vás tu je, radši vás nebudu moc provokovat. Plno nových informací, za prvé nové stránky, nebo ne nové stránky, nová doména našich stránek. Přihlásil jsem jako Gameball do soutěže. Pánečku, wow, to jsou tady teda věci. Tak, přihlásil jsem Gameball do soutěže, vlastně je to na serveru, na který máme založený stránky, je to takový ten jeden z těch serverů, na kterým si založíte stránku zcela zdarma, vlastně jak znáte web snadno, znáte web zdarma, znáte prostě, já nevím ještě, jestli nějaký, to tady mám vyjmenovávat, znáte třeba určitě web zdarma, nebo e-stránky, webnode, nebo prostě, nebo webnode, já bych to nerad zase nějak tady fail s tou výslovností. Takže já si myslím, že tohle znáte moc dobře, no a my jsme právě, máme naše stránky založené na serveru WebGarden a co se teda vůbec stalo? Já jsem nás přihlásil do soutěže o 33 nejhezčích stránek na tomto serveru, který vlastně byly vytvořeny bezplatně. Na WebGardenu je editor, tak to bylo vlastně ocenění toho, co dokážeme v tom editoru vlastně vytvořit. No a v obrovské konkurenci, dokonce i několika tisíc stránek, jsme se mezi těch 33 nejhezčích probojovali. A vyplynulo z toho to, že nám dají vlastně na celý rok doménu .cz zcela zdarma, která by vás normálně přišla na 600 korun na rok, což jsou už docela velký prachy, že vždycky každá koruna dobrá, zvlášť pro studenty, že a ještě bychom měli platit 600, no takže to je jako super věc. Takže když napíšete normálně do Google nebo do adresové stránky napíšete www.gameball.jack nic se nestane, ono vám to jenom napíše, že stránky jsou přesunutý na adresu www.gameball.cz. Takže jak vidíte, doména naprosto suprová, už to vypadá tak mnohem líp, jako ono se to nezdá, ale přeci jenom to dělá hodně. Tak, já se ještě skočím domů. Nebo ne domů, no vlastně domů. Fuj, už tě slyším ty. Kde je? Kde je? Sviňák. Už to po mně flusnul, já jsem ho slyšel. Aha, my tu máme noc, takže rychle kopat. Já tak nesnáším ty gasty, to jsou takový potvory. Ještě když vás třeba se střelej do lávy, to je úplně nejlepší, opravdu. Tak. Já si to musím vzít nějaký materiálek, abych tam mohl něco budovat. Tak. Dělal jsem hodně věcí off-screen, ježiš, na to jsem úplně zapomněl vám to říct, vy se tady určitě už nad tím pozastavujete dlouho. Postavil jsem domeček, postavil jsem spousty cest, tady jak vidíte jsem to celý propojil, je to připravený právě až přinesu ty světlity, jakože už nějaký tady jakoby mám, tak to tu nějak osvětlím, jakoby pouličním osvětlením. A hodlám tu udělat plno dalších domů a samozřejmě takový ty domečky pro rodící se vesničany s plno dveřma, kde se prostě ty vesničani by se měli jakoby narodit. Zatím ta vesnička je taková napůl opuštěná, bej tohle vesničana tady ve výběhu, tak už to nemáme možná vůbec nikoho. Ale já jsem zase tady se trošku prošel po okolí a ty vesničani, myslím, že dva jsou tamhle za kopcem, takže oni jako jenom čekají na to, aby se mohli vrátit a já se snažím jakoby skoro každou noc nějak přespat, aby se tu nespavnovaly potvory a nějak je v tom okolí neotravovaly, že to by byla škoda, kdyby nám je zbytečně tady pobili. Tak, šup, uhněte. Tak, naše hospodářství skvétá krásně, jak vidíte, furt mě tady štve ten chrochtající zombík a já myslím, že ho mám na střeše. Ne. Tak je v podzemí někde, nebo kde je? Kašlu na něj. Šup, zpátky do nedru. Tak, teď tady asi po mně bude flusat gast, takže já se... Jo, je tady někde. Kde seš, sviňáku? Ježiši. Tam je. Jo, jasně. Ty. Hop. Ahoj, fešáku. Jo! Yes. A je po něm. Je, dokonce gastovou sazu máme, no, tak super věc. Další je tamhle, super. A gasty bacha, protože tady je to takový hodně kopcovitý, tak bych nerad, aby mě někam schodil. Já si to tady radši otorču, protože jak se znám, tak se dokážu hodně rychle ztratit. Hop. No tak to jsem teda úplně nemyslel, teda takhle blízko. Tak kde pak zase brečíš, chudáčku? Se vždycky bojím, že na mě od někoho vyskočí, jenom tamhle to je furt tam ten jeden, no nic. Tak. Tím nebudu provokovat tyhle ty blázny tady. Hele, on hoří, už ne, škoda. Oh, fuck. Tak pojď, flusni to na mě. Přestřelka. Je. Yeah. Zas. O. Oh. Jeden. Ah. Vedle. Pojď. Ne. Já ho chci trefit už, sakra. Se hrozně hejbe. No, teď, teď. Fuck to. No konečně, jaký hajs, pardon, ne, to samozřejmě trošku. Tak, já si to osvětlím i tady na okrajích, abych to případně viděl, ahoj, taky tě rád vidím, prasečí chlapče. Tak. Jinak nabíráme spoustu odběratelů teďka, co jsme to tak s exertem počítali zhruba, ještě jak tady. Bych nerad nikam spat, teď se mě Frap zrovna rozděl v tu nejlepší chvíli video, takže jsem mohl klidně pěkně zaučet. Já potřebuju světlity, to je jasná věc, a ji potřebuju co nejvíc, takže šup pro ně. Tady bych potřeboval někam slíst, jo, tady, jasně. A! Ah! Fo! To je tady přímo. Oh my god. Sežer si tu svoji kouli tady. Ne, jsem levej. To háže vy za mě. Já se to vykašlu už. Au, au, au. Tak to střílá aspoň na mě. Bo Osle jeden. To je blbý takhle, když jsem pod ním, toho nemůžu moc trefit. Ne! Kolik vás tu je? Aha. Teď už. No! Já se tady prdím s Gastem. Au. Au, to bolelo. Opravdu dneska mě teda souboj s Gasty zrovna dvakrát nejde. Tak radši uleď ty. Já se s tebou nebudu brát už. Ah, víte, že už mě to moc nebaví takhle se tady přetahovat s tímhle oslem a nemoc ho trefit ani pořádně. Jsem fakt egonit. Tak pojď ty. No! Ne! Tak a máš to ty. Ne, nemáš ještě. Oh my god. Ne, teď sek, lak! Oh. Ježiš, já jsem je teď tak... nepříjemný a hnusný lak. Zrovna když byl u mě. To je až k neuvěření. Víš co, jdi se bodnout, už mě nebavíš, ty božče. No tak já se asi... Jak se mám zbavit, když nemám ani luk a tam je ještě druhej, no tak to je... Tak já teda rezignuji teď. Au! Oh, foj. Já to teďka teda failím světově. Potřebuju hlínu. Aha, pryč! Už si dal pokoj. Potřebuji utíct. Ach jo, no tak teda můj souboj s Gastem to byl... To byla výstavní akce, teda opravdu... To se mi opět moc povedlo. Já si budu muset vykraftit luk a budu si muset taky vykraftit čípy, protože spolíhat na to, že mu vrátím tu jeho kouli a trefím ho, když ho takhle lítá, to bych asi nemohl. Ani nějak moc dobře, přiznám se teď, že jsem se teda pěkně zapotil, když mě tam v rohu šikanoval těma svýma ohnivejma. Ještě těch zombíků tady je. No. Takže Gastovu slzu, no úplná blbost. Vidíme si ji sem, tak. Nějaký světlity, dobře. Ale my teďka potřebujeme, máme nějaký šípy, máme jich 9, no tak to je teda počet zase tak. Tak a jdeme craftit. Jdeme craftit. Já doufám, že mám nějaký stringy taky, když už nic. Tak... Ať jich máme hodně. No, hodně jich zrovna není, ale... Dobře, tak... Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Máme i luk. Ne! Ježiš, nemáme luk ještě, já jsem ho vyhodil. Neúmyslně. Takže těch novinek je, jak říkám, velká řada, nebo jak jsem říkal před chvílí, rostou nám ty odběratele, to je super věc, já nevím, jestli už jsem to video vydal, ale spíš ještě ne, můžete se těšit na novou řadu, nebo řadu spíš na nový díl The Best Of. Tentokrát to budou nejlepší hlášky Minecraftboxu, čili Ježicha a Hause, to vy je určitě moc dobře znáte, a zrovna u Ježicha myslím teda, že to vystačí, že by to... Kdybych pořádně hledal, tak by to bylo na hodně dílů, ale samozřejmě já nemůžu udělat tohleto video, který by mělo 30 minut, to ne. Bude mít opět takových těch obvyklých... Tak, počkat, já bych teda trefil. Aha, hele, trefil jsem ho opravdu, no teda já jsem Legolas úplnej. Mě záviděl i Orlando Bloom. No, tady to teda pěkně hoří, to jsem to krásně tady failil. Šup, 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 tamhle. Samozřejmě opět lávová pole, ty jsou všude. Tak. Teda machrovat tady na štěrku by nebyl dobrý nápad, takže já to zkusím takhle. Dám si tady takový schody k tomu světlitu tam. Ještě teda pěkně těžit ten nedrhek, nebo nedrhek, no asi vlastně nedrhek, tak to je prýmová věc. Tak, kde to jsem? Ještě jsem blízko, tady si udělám takový okýnko, kdyby náhodou se blížil Gas, tak abych ho včas odhalil. To je Creeper a Gas, to je prostě, to jsou moji nejneoblíbenější postavy v Minecraftu, i když Creepeři jsou samozřejmě superový. Je s nima sranda. Gasti jsou horší trošku. Ale samozřejmě Blazeové, Blazeové jsou dost nebezpeční. Tak, kde jsem teď? To by mě nějaký zajímalo. Co to? Aha, počkat, já jsem... Tady vykouknu. Se vykloním a jsem tady. Jo, super. Když si udělám takovou stanici. Nekapat pod sebe v žádném případě, zvlášť na takhle vratkým terénu. Tak. A vytěžíme samozřejmě, co se dá. Opět, takže... Tady teda to bude dost na tenkým ledě, to kopání. Zvlášť, když ještě po mně bude stříhat tenhle ten blb. Ježiši, opravdu už mě štveš. Na, tady to máš. To pak bolí, jo, bolí. Na, vem si to. Vem si tu svoji ohnivou kouli. Ne! Lak zase. No tak. Tak, teďka to máš, no, jako to byl blbče. Tak, tak to by opět byla další příhodička s Gastem. Těch bude ale ještě nespočet dost, věřím, tak. Tady si to radši pojistím, kdyby se zhroutil štěrk. Tak. Přeci jenom znám se dobře, takže radši to tady takhle ochráním, tak, abych nevyskočil někam. Super, tak, pokud na nás nezautočí zase nějaká tato bílá obluda, tak budeme moc pokračovat, nebo pokračovat, my jsme ještě ani nezačali. Tak, velmi opatrně. Tak. Šup, pojďte ke mně, světlíci. Ale ne. Je to nepříjemné. Nepříjemné tady takhle balancovat, když... Když víte ještě ke všemu, že tady je někde ten washoust. Se snažím najít. Nevím, no. Nevím. Tak, každopádně pokračujeme tady v kopání světlitu. To jsem teda nevychytal, nevadí. Opět si tu uděláme nějakou plošinku. Ať to máme pěkný. Tak, super. Vy si furt říkáte o ty další díly toho do Best of, furt nám píšete a různých let's playů. Já, jak jste si všimli, jsem už před nějakým časem začal točit hru, strategickou hru The Settlers 7, takže pokud máte rádi strategické hry, tak si určitě pusťte. Jsou to zajímavý let's play a ta hra mě baví, už jednou jsem ji dohrál a hodlám ji dohrát i podruhý, a to přímo s váma. Takže pokud hledáte nějakou dobrou strategickou hru, nemůžete žádnou najít, Settlers 7 je hra právě pro vás. Tak, já jsem spokojený, natěžil jsem nějaký světlity a teď půjdu tady trošku pozlobit tyhle ty chudáky. Ale je mi jasný, když jich je tu 40, tak to nebude příjemný souboj, ale budiš, nějak se vás bavit musím, chlapci. A já si vylezu tady na kopec. Tak sem. A budu vás takhle, tohle ještě vyřídím ručně. Tak. Teď vás, chlapci, tady piv. Ale jestli přijde gast, tak to nebude příjemné. Já se takhle načnu, aspoň trošku. Tak. Aby mě tak neotravovali. Ahoj. Nebijte mě, chlapci, tam je děura, do tí bych nerad spat. Tak, doufám, že už je trochu... magma koule, pojď ke mně, pojď. Pojď, šup, pojď ke mně. Hop. Teď se mě teda tady silně rozmnoží. Vy se mě hodíte. A, lak, a. Tak, trošku vás tady zastébe, tyjo, tady ty už mě štveš, ty chlapče. Tak. Tak, já doufám, že už jsem povraždil všechny. Nazbírali jsme něco, no, hlavně ty expy samozřejmě, tak prima. Expy se určitě hodí, protože si hodlám vylepšit nebo jakoby vyenčantit luk, protože je o mě veřejně, nebo ještě není, teď bude, doufám, že jsem docela zdatný lukostřelec. No, to teda není v Minecraftu nic těžkýho, jako to je jasná věc, ale au, promiň, chlapče, já jsem tě nechtěl nějak vyprovokovat, ale vím, že asi nevidíš rád. Taky mě mohl hodit do té díry, to by nebylo vůbec hezké od tebe. A vůbec by to nebylo kamarádské, víš. Ježiš, fuj, fluše po mně gast. Takže já se takhle srabácky odebéři rychle pryč. Táhni, rozumíš? Táhni. Rychle domů. A papat se a domů. Fuj, no tak to bylo docela těsně, kdyby se na mě vrhlo víc těchto úchylů, tak to teda nevím. To by asi nebylo dobré. Tak, šup domů. Vyspat. Takže to byl dnešní díl z Nedru. Já doufám, že se vám líbil. Pokud se vám líbil, zanechte líbí se mi, aby jsme věděli, že se vám líbil, protože to nás určitě moc potěší. Jinak, pokud chcete napsat komentář, všechny čteme, takže určitě napište, nebojte se, že bychom se ho nepřečetli, čteme všechny. Další důležitá věc. Jsme na Facebooku, gameball.cz, napíšete, normálně dáte líbí se mi, můžete nás čekovat, dozvíte se tam mnoho dalších věcí, které se nedozvíte, které se rozhodně nedozvíte v YouTube. Potom naše stránky www.gameball.cz, nové stránky, které si určitě taky prohlídněte, můžete tam hlasovat v anketách o tom, jaké hry máme natáčet, jak se vám líbí stránky a na různé podobné otázky tam můžete odpovídat, takže další zajímavá věc. Určitě se na vás budu těšit já, jako vy, u dalšího let's playu buď z Minecraftu, u 14. 15. dílu a tak dále, ale hlavně se na vás budu těšit u Settlerů 7, což bude let's play, který vyjde asi dřív než další díl Minecraftu. Ale jak už jsem několikrát říkal, nebojte se, že bych vás pobral buď o Minecraft nebo o Settlery, bude obojí. Takže dneska to byl takovej, já teda přesně teďka nevím, ale asi trošku další díl. Takže díky za shlédnutí a užívejte si. Čau.